tomu, abychom si ukázali důležité vlastnosti aktivního uhlí, budeme potřebovat následující pomůcky. Střičku na vodu, skleněnou kádinku a baňku, a filtrační aparaturu, která bude sestávat ze stojanu s kruhovým držákem pro uchycení filtrační nálevky. Dále pak bude potřeba filtrační papír a kádinka. Použitými chemikáliemi budou 1% roztok fenolftalejnu, hydroxid sodný, dále pak aktivní uhlí a nakonec voda. Postup je následující. Do baňky se 100 ml vody přidáme cirka 5 g hydroxidu sodného a řádně promícháme až do úplného rozpuštění hydroxidu. Do vzniklého roztoku kápneme 3 až 5 kapek fenolftalejnu a opět dobře promícháme. V této homogenní směsi přidáme 1 lžičku aktivního uhlí a opět řádně promícháme. Nyní takto vzniklou směs sfiltrujeme. Směs opatrně naléváme po skleněné tyčince tak, aby nedošlo k protrhnutí filtračního papíru. A již nyní můžeme pozorovat, že výsledným filtrátem je čirý roztok. Jak je při pohledu zhora vidět, aktivní uhlí společně s barvivem zůstalo zachyceno na filtračním papíru. Shrňme si probíhající děj. Díky aktivnímu uhlí došlo k zachycení barviva a výsledný filtrát je zcela čirý a obsahuje pouze hydroxid sodný a vodu. Přítomnost hydroxidu sodného ve vzniklém filtrátu si ověříme přidáním několika kapek fenolftalejnu. Opětovné fialové zabarvení roztoku je důkazem přítomnosti hydroxidových iontů. Nyní k vlastnostem aktivního uhlí. Proč dokázalo aktivní uhlí bez zbytku zachytit barvivo? Aktivní uhlí se totiž díky svému velkému povrchu vyznačuje schopností zachycovat molekuly jiných kapalin nebo plynů. Tomuto jevu říkáme adsorpce. Je to jev pozorovaný u všech látek s velkým plošným povrchem. Adsorpce má v praxi široké spektrum využití. Používá se například u filtrů protiplynových masek pro zachycení jedovatých plynů, nebo také v lékařství při zažívacích potížích, ale také k odstranění pachu v chladicích zařízeních, nebo také v potravinářství při čištění cukerné šťávy, a v mnoha dalších oblastech.